kdo je v tomto páru dominantní, je velmi jasné. Ano. Tak, začínáme. Prosím vás, kdo? No. Začali trošku nestandardně, že asi jste poznali po 8 hodině na Frekvenci 1 společně s námi už herečka Ivana Chýlková a její taneční partner Jan Tománek. Dobrý den. Dobré ráno. Dobré ráno. Krásné ráno. Další pár, který ji opustil Stardance. Já musím říct, že jsem strašně ocenila, s jakou noblesou jste tu skutečnost přijali. Moc se mi to líbilo. Honzo, už máte pohár od Ivanky někde umístěný na poličce? Tady ho mám. Fakt ho máte sebou? Ano, mám ho sebou, ano. Fakt ho a budete ho nosit pořád sebou? No tak mám takový batoh, tak já teda jsem si ho dneska vzal, že ho budu všude ukazovat a zatím jsem ho po každý zapomněl vyndat. Tak pojďme na to. Ano. A tak v rádiu, já bych ho ukázala kde jinde, než v rádiu. A začíná popis, jako bylo kdysi v krasobruslení. Ano, zlatý pohár, mohu, tady je opravdu napsáno. Nerozbit to hlavně. Nejlepší mu tanečníkovi mého života, mistrovi Honzíčkovi, tanečnice z Prahy Ivanka, Stardance 2023. Krásný. To je krásný. To jsem si vysloužil. To je krásný. Dá se tam něco dávat? No, tak... Ne. Nech to. Říkáme, to rozbiješ. Jako manuální práce Ivanky, protože ona to dokázala přilepit. Ano, tohle je totiž oddělávací část, ta horní, ty dva tanečníci. Aha. Asi zřejmě, aby se do toho dalo něco nalít, mm-hmm. protože Honzíček nepije, čili jsem to zalepila, aby ho to nelákalo. Jo, takhle. Aby to nepadalo, jasně, že jo. Teď to vypadalo, tu Lubka urve teda. No, dala, hned mi sdělila, že to přilepila, protože bych tam nalil ty panáky, že jsi bohavný, tak to přilepila. Taková trošku zákeřnější otázka, měla jste to i na tom minulém natáčení? Měla, jo? Já to mám připravený úplně, a to mám asi už připravený 14 nebo 3 týdny před tím prvním přenosem, kdy se ani nevyřazovalo. Tak už se to měla sebou radši. Ne, to jsem neměla sebou, když se nevyřazovalo, ale měla se to samozřejmě už od prvního dílu. Vždycky, když přijel můj syn, který tam chodil pravidelně mě podporovat, což nebylo zase tak často, protože jsme vypadli velmi záhy. Ale ten vždycky jsem psala, už jsi tam? A on říká, jo, říkám, tak pojď pro tašku. Tak on vždycky tam šel pro tašku a to měl vždycky vedle sebe. Teda jednou a po druhý už jsme ji odevzdali. Je tu čas na rychlé otázky. První společné setkání vás dvou, kde to bylo? No tak při seznámení v České televizi. No na tiskovce. Až tam? No na tiskovce. A splnil Honza vaše očekávání na tanečního partnera? No já jsem si vůbec nedovedla představit, že se ženou vysokého partnera. Potom jsem neříkala, že se ženou věka, tanečníka přiměřeného věku, čili byl pro mě jenom příjemný překvapení. První trénink. Vybavíte si ho? Vybavíme vás 27. července, tuším. 4. 24. července, tuším. Vás to byl. Hned záhy jsem zjistil, že Ivanka je velmi skladná, že se rychle učí kroky. Příjemná vzpomínka. No tak já jsem teda myslela, protože to jsem řekla už v několika rozhovorech, mě kdysi Jituška Asterová v 18. řekla, že jsem nebývala pohybově nadaná. Do té doby mi to nikdo neřekl, že ráda jsem se hejbala, to neznamená, že když se rád hejbáte, že vám to jde. A ona mi řekla, že jsem hrozně nadaná. A já jsem říkala, tak ona tomu rozumí, ona krasobruslí, jezdí dětský lední reví. Tak asi jo, tak jsem s tím tak mnoho desítek let žila, s tímhle vědomím a řekla jsem si, to bude koukat, jako chytnul šikolu. Koukal, no. Koukal. Než jsem si to bude zpamatoval. Teď koukal. Já se to snažím jakoby vnímat, protože Ivanka občas říká, že jí málo poslouchám, tak já už jsem takový vystrašený. Tak to on vystrašený není, jo. Tak se snažím prostě poslouchat, vnímat to, co říká. No. Kolik těch tréninků bylo celkem? Milion. Tak já nevím, já jsem to nepočítala, ale jako relativně dost. Já jsem si na to vzala čas, takže jsem ani neskoušela, mi hrozně křičí přiše, pardon. Chcete sehnat něco k jídlu? Ne. Že jsem se na to vzala čas, já jsem netočila, neskoušela, já jsem vlastně jenom tancovala, takže kdykoliv měl Honzíček čas, já jsem byla prostě k dispozici. Jsem byla připravena položit život na parket Stardance. Tak já nejsem člověk, který něco jako počítá. Já si myslím, že člověk dělá to, co je potřeba. Věnovali jsme tomu vlastně maximum, co šlo. Vlastně veškerý volný čas pozadíte v rámci toho projektu všechny ty aktivity okolo. Trénujete. Myslím, že taková specialita naše byla, že vzhledem k věku a k fyzickým možnostem jsme chodili dvakrát denně, že to sám osvědčilo. Někdy jo, tak po dvou hodinách. Na dvě a půl hodinky.
ráno, večer. Ale já jsem říkala, že my máme už tady prvenství ve Stardance, to nás zatím nikdo nepřekonal. My se prostě, když se sečtou naše věky dohromady, my jsme nejstarší pár Stardance, co tam kdy byl. Kolik máme, Honzičku? 112. 112, no. 112. Hraje to zásadní roli, ten věk? V regeneraci každopádně. Já jsem tam naposledy tančil před 10 lety a to jsem byl opravdu jako jura. To jsem chodil i do toho konviktu s těma lidma to oslavit vždycky. V sobotu to už prostě není prostě možný. Tam nejde o ten jednorázový výkon, ale o to, že vy si potom 3 dny lížete rány. Mm-hmm. Takže asi jako tak. To máme asi společný. Proto je zalepený ten pohár. Že? To je krásný příklad. My jsme bydleli vedle sebe s Martinem Pragerem, což je prostě úplně bezvadný prostě klub. A já jsem vlastně z těch tréninků, já jsem chodil jen trénovat a spát. On chodil trénovat a do města. Jo, takže to byl takový jako zásadní rozdíl, protože jeho regenerace, ne miminko proti mně, tak jeho regenerace je 100% moje nulová. Vy říkáte, že jste bydleli vedle sebe, to znamená, že ti, kdo nejsou praští, jsou tady ubytovaní někde. Ano. Takže můžete dělat hotelové party, kdybyste chtěli. Můžeme dělat hotelové party. A můžete dělat hotelové party? Můžeme dělat hotelové party, ale jak fakt jako říkám, já jsem to vzal jako výzvu, teď furt mluvím já jenom. Tak jako vždycky, já jsem zvyklá, Honzičku. Mně se líbí, jak se na mě díváte. Jste, musíte být zvyklý, přece já se na vás obdivně dívám pořád. Pokračujte, Honzičku. Co jsem chtěl říct, že já jsem to jako vzal jako výzvu, a pak jsem se tomu jakoby věnoval, takže já jsem se úplně bál toho, že by se jakoby někde objevila nějakou party, na kterou bych chtěl jít. Protože to mám prostě ve mé energii. No, sice to je smutný život, ale jako tak to je. Teď je série otázek, kterou tady máme bez rozdílu pro všechny, kdo opouští Stardance. Je něco, po čem se vám už teď stýská? Ivano, abyste mohla mluvit. No tak vy se bude stýskat po tom čase, který jsme strávili s Honzíčkem, který jsme strávili s těma lidma, který se toho účastnějí. Vlastně i po těch lidích z ty produkce, tam byly hrozně fajn. Vlastně potom, když se použiju to socialistické slovo kolektivu, ale tak to je prostě. Po těch lidech se mi bude stýskat hodně. A po čem se vám stýskat fakt nebude? Není nic takového, ne? Po čem by se mi nestýskalo. Mm-mm. Co třeba šaty a to, že kolem vás někdo skáče a jste princeznou na ten tak konkrétní večer. Tak já jsem říkala, že v divadle kolem vás skáču, že se pořád oblíkáte do nějakých kostýmů. Takže pro mě to zase taková jako změna nebyla. No diváci neuvidí krásný kostým na pasodoble, neuvidí krásnou choreografii na pasodoble a na to, co my myslíme, jsme úplně z těch tanců, co jsme měli zatím nejvíc. O to se připravili tím, že nás okolo dřív vyřadili. Kdyby nás vyřadili okolo později, měli by zážitek. No teďka teda volné soboty až do konce roku. Co s nimi uděláte? Už máte budeme plán? Chodit na Stardance, my to máme jo? Ve smlouvě, víte? Jo. Já se ještě musím zeptat na tu zvedačku na závěr. Ta byla domluvená předem, anebo to bylo překvapení pro vás? No nebylo to překvapení, tak já jsem vždycky říkala, Honzičko, tak my zvedačky zřejmě dělat nebudeme, že jo, s ohledem na věk. I když v tom posledním tanci jsme byli polozvedačku, aspoň trošku, že jsem se tak opřela. No a z toho jsme si dělali vždycky legrace a kluci řekli, Ivan, si musíš užít zvedačku a už jsem jela nahoru. No a nejenom vy. Honzo, no, i vy. Ano, taky. Ano. To jste zažil už někdy jako chlap, takovou taneční zvedačku, takhle jako vysoko? Asi ne. No. Asi ne. A bylo to strašně jako příjemný a to přichází jakoby s věkem, že v ní nebyl žádný nějaký velký smutek, nebo nějaký, mně to prostě přišlo, že to k tomu pořadu prostě patří. A chtěl bych si taky zatancovat to paso doble. No, dnes tam jsem, Honzičko. Ale... Hele, ale já jsem říkala, když mi nahdávali nahoru, tak já jsem, že tam budu chvilku, když jsem tam byla díl, tak jsem si říkala, co říkala Honzíček, zpevni se, tak já jsem se pak zpevnila, protáhli špičky, protáhla jsem špičky, a když jsem potom táhli vás nahoru, jsem říkala, no tak ten je zpevněný už od začátku, že? Večírek po přenosu byl? Nebo ani na ten jste nešli? Šli jsme, ale to už byly takový, to bylo, my jsme tam strávili na tom výstavišti asi 2 dny v kuse, do toho tím, že byl přenos v neděli, tak v pondělí měli všichni tréninky, samozřejmě tam chvilinku seděli, ale myslím, že každý, i já jsem pila, šila vlastně domů, já to beru, takže to vlastně všichni oslavím, až to celý skončí. No tak já jsem tam byl,
Já jsem tak já jsem tam taky byla, Honzičku, že se tváříte, že jsem tam byl sám, jako já, sorry. Ne, ne, já tak jsem chtěl jenom říct, že rok a půl nepiju. Měl jsem 1,5 piva, asi 2 slivovice, no ale měl jsem jí teda strašně. A botal jsem se jazykem, bylo to, asi jsem byl takový jako roztomilý, legrační, ale oslavil jsem to. Fotografové na vás čekali venku? Ano, jako vždycky. Aha. A fotky už jste viděl? Neviděl. To nějak dopadlo. A oni předem vědí, kde budete? Paparazzi, kteří tam někde číhají? Já vůbec nevím, jak to chodí, tyhle ty informační toky. Mají tam svoje zdroje. No. Asi jo, já nevím, my to je celkem jako jedno. Jo, a nesledovali vás? Já nevím, já jsem nesledovala je, čili nevím, jestli sledovali mě. Jako se tím nezaobírám. A když třeba vám zasahují do soukromí, stává se to? Že na vás čekají někde u baráku? Nebo ani tam to nesledujete? Ne, já vám to jedno. Ne, to je trochu jedno. A myslím, že tím, že mi to je jedno, tak je to jedno i jim. Že nejsem pro ně takovej ten lakmus, ten papírek, který by... No, ono je to pak asi nebaví, když je vám to jedno. No, no já myslím, no. Já si myslím, že jsou jiní, kteří jsou v tom aktivnější, aby tak bylo. Ne, mi to je úplně jedno. Kdy pro vás ten den toho přímého přenosu začíná? Tak relativně brzo ráno nás odvezou na výstaviště. Tam je takzvaná projížděčka, kde se ten program projede. Pak následuje generálka. Pak je ten přímý přenos, ale to má kolem toho strašně moc povinností, různých focení a různých jiných věcí. A ten den je hodně náročný. No, tak on tam není vzduch, jste tam pořád spolu, oni na vás dělají světla. To jsem si řekla, že by mohli udělat příště s figurantama, ať tam nestojíme my, protože my už víme, kde máme na těch značkách stát, že by tam mohli být jiní lidi, jako tam stojíte třeba půl hodiny a oni se dělají na vás světla. No tak to mi přijde úplně jako... To vám bere hrozně energie. Hmm. No potom mi Honzíček říká vždycky, ať mezi generálkou a tím přenosem jdu spát, tak jsem mu vysvětlila, že on je krásný, že s ním nic dělat nemusí, když to mě musí Děkuju. Najít v obličej, mě musí dělat vlasy, takže to tak stihnou do přenosu. No a ten vyducanej jde tančit, no. Hmm. No, a tak se mnou mají málo práce, že? No. A máte časy třeba zajít aspoň na oběd někam, nebo z krabičky všetně? Ne, tam je taková, tam je kantýna, kterou tam pro nás zřídili a tam jako fajn vařej, ne? Nebo by to tam hrozně chutnalo. A tak mi chutná kdokoliv, cokoliv mi navaří, hlavně když to nemusím dělat. Jo, jasně. Já jsem hlavně ten den jako nikdy nemohl moc jako jíst, takže já jsem pak večer měl ten problém, že když jsem si dal to jedno pivo, tak jsem mohl hned picle, protože když prostě skoro 10 hodin nejíte, tak je to takový náročný, jo, takže já jsem tam moc nejet. A nás... dala to tyčku energetickou, abys ty si dal. A to jste byla nepapal. Ale papal, oni mi a ta pomůže. Ale tak já se na vás volala včera, vás měla pro vás. Se omlouvám. No, pozdě. Měl, přesně to. Pozdě. To se chyba. Smí se na zkušebnách vůbec jíst? Tam, jo. A to zázemí pro ty páry se strašně zlepšilo. Já jsem tančil v první řadě kdysi. A dneska to se nedá vůbec rovnat. Tam jsou vody, tam je káva, tam je prostě veškerý servis. Klučina Tomáš, který se o nás prostě skvěle stará. Jako musím říct, že ty páry a ty vypky se mají a na tom výstavišti máme svý pokojíčky no, se svýma županama a se svýma jménama na těch županech. To je hezký. To je hezký. A tam se hezky starali. Hezký, no. To zázemí je bezvadný. Župan vám nechali? Já jsem si ho vzala, když tam je moje jméno. Mě to ani nenapadalo, když budou chtít zpátky, tak já jim ho zase přinesu. Ale jsem řekl, když tady je moje jméno, tak to už je nepoužitelný v podstatě. Jo, tak... jo. Už jsme tady mluvili o tom, že na ty přenosy chodit budete teda až do konce. To je daný, jo. Tam... No tak já jsem se na to udělala ty večery, že to jste museli ze smlouvy si vyblokovat, abyste na to měl. No tak jako proč bych je nešla podpořit, tam mi se to líbí jako ten formát, takže když tam budu moc být, tak já tam tak půjdu ráda. Pokud neonemocním, nebo já nevím, co se může stát, tak tam budu chtít být co nejvíc s nima. A dneska jsem mi říkal Honzíček, že tam budeme tancovat ještě? Ano, v posledním díle. No tak vidíte, no. Tak na to se těší. No to si ale budete muset donést ten župan zpátky. Přesně tak, to jsem musím napsat do poznámky. Nečekáme teda, že nám řeknete jméno, ale favorita už máte svého? Kdo si myslíte, že vyhraje? Já si myslím, že vyhraje Evička Samková a Adamčíková. Si myslím já. Mě baví Iva Kuvelková s Martinem Pragerem a líbí se mně Dominik Vodička, ale Darie bych přál, aby byla taková ještě jako trošku víc otevřená, živější, ale ten pořad je docela dlouhý, nebo ta soutěž je dlouhá a myslím si, že se to ještě ukáže. No se to může měnit, to je pravda, no. A obývák už jste dala dohromady? Minule tady byl váš Honza a říkal, že jste ho přeměnila v taneční parket. Ano, to, když je do obýváku, říkám vždycky, můžu do tanečního sálu Jana Tománka.
Myslím, že teď začnu gruntovat, a to má nepůjde z bytu. Žárlil Honza, nebo ne? Žárlil, ten mě do toho nahnal. Jo. Jak by mohl žárlit. A takže na přenosy budete chodit s jedním Janem, anebo s dvěma? Já myslím, že můj konec ve Starens ukončil jeho návštěvy jako diváka. To ne, když tak bude tady Honzíče. Dobře. Tak jo, moc děkujeme, že jste si na nás udělali čas, ať se daří. Jo, děkujeme moc. Děkujeme. Ivana Chýlková a Jan Tománek byli spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Frekvence 1.